Ahoj, zdravím, tady Jitka Hartmanová. Moc gratuluju škole k úžasnému výročí. Jsem ráda, že škola je stále otevřená a dobře se jí daří. Určitě je to výborný program. Mně se na škole moc líbilo, studovala jsem tam v letech 99 až 2003. Potom s veterinou jsem neměla nic společného, vydala jsem se cestovat, proto jsem skončila tady na Havaji. Na Maui, což by mě v životě nenapadlo, ale jak vidíte, všechno je možný. Musím říct, že škola mi byla hodně nápomocná v mojím povolání teď, protože dělám dentální hygienu a vystudovala jsem dentální hygienu tady v Americe a musím říct, že bez znalostí z veteriny a anatomie, patologie, hlavně latiny, bych měla mnohem větší potíže tady s tou školou, protože opravdu ty názvy vycházejí z latinského jazyka, takže všechny ty názvy jsem znala už opravdu ještě z veteriny, takže tímto ještě škole jednou moc děkuju, protože mi to opravdu tady hodně, hodně ulehčila. I angličtinu jsme měli výbornou na veterině, takže studujte. A i věci, které se vám zdají, že vám jsou teďka k ničemu, možná časem využijete a ani nevíte kde. Všechno je možný. Mějte se hezky, ať se vám daří i nadále.